Jen tak pro informaci, založili jsme si náš Instagram, máte ho v popisku videa. Cože, to už zase musíme začít? A to je jedno, tak jdeme na to. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Jaromír Joe a vítám vás u našeho 4. dílu zpráv televize Noha. Hned na začátek se podíváme na to, kdo nám v minulém díle vypnul světlomety. Dále vám řekneme, jak hippíci unesli letadlo a jak ožralá babička bourala na parkovišti u IKEA. Nakonec se podíváme na opraváře, který byl velmi zarostlý. Jak jsem již zmiňoval na začátku tohoto videa, dnes vám prozradíme, kdo nám v minulém díle vypnul světlomety. Byl to náš známý Pořek Ničitel. Ano, je to tak. Překonal nám dráty, které vedou až do světlometů. Museli jsme zapojit náhradní. Dámy a pánové, momentálně vám ukážeme jednu hodně děsivou zprávu a to je ta, že hippíci unesli letadlo Boeing 737. Podle našich informací, co prozatím máme, je to, že jeden z hippíků vstal, vzal pomlázku a zmrskal s ní oba dva piloty. A máme tu nového grafika, který je tu u nás na zkoušku jenom na měsíc. Řekl nám, že zkusí jednu z animací a doufám zkusil popsat, jak to tak podrobně bylo. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Hody, hody, doprovod, já jsem malý hippízák, utíkal jsem kolem vody, nesu hodně travičky, mnam travičky do bříška a dej mi i vajíčka, už nemám ani na jablíčka z Kauflandu. Teď se podíváme na babičku, která demolovala parkoviště u IKEA. Překročila rychlost 70 km za hodinu a nabourala do zaparkovaného auta. Policie ji zadržela a dala jí dejchnout. Nadýchala 2,5 promile. Grafika nějak zabavilo dělat animace a proto vám udělal další. Jako poslední zprávu vám řekneme o opravářovi, který vylezl na lešení, ale byl moc zarostlý a poblíž bylo elektrické vedení. No hádejte, co se stalo. Ochlupením se dotknul drátů a spálil se. Z lešení spadnul a musela ho dovízt sanitka. Muž je momentálně v nemocnici a ochlupení mu asi už nikdy nenaroste, má ho totiž spálené úplně strašně moc. Museli ho dokonce i operovat, má totiž spálenou aj kůži, je to hrozné. Možná nevíme, jestli vůbec přežije. Nakonec vám chceme poděkovat za obrovskou podporu. Tento měsíc jste byli nesmírně úžasní. Děkujeme vám. A proto neváhejte dát like, odběr nebo napsat komentář. A pro dnešek se s vámi loučíme. A u dalšího dílu ahoj!